Ahoj, takže já vás vítám u prvního videa s mikrofonem a tady je pokračování minulého videa. Jsem zjistil, že to jde i s mikrofonem. Takže já vám ukážu kombat, nový partikly. Akorát tady musím najít zombíky třeba. Zombie. No. Hop, hop, hop. Kombat. Hop. To zabije. To tamhle dole vidíte. Hotbar. Dobře, dole v inventáři. Když se mi ten meč nabije. Můžu? Jsou přidaný i nový partikly. Nový věci, jak víte. Křídla, když máte kšnojpne mezerník. Tak a tady to jsem vám chtěl jen dodat. Plus tady jsou nový poušny. Ten dražší dech, ten naberete v endu. Křídla u lodí, jsem vám tam ukazoval. Jsem psal ještě do chatu. Nový textury dveří se mi zdají. Když položíte 4 okolo portálu, to jsou end krystaly. Když položíte vedle portálu, 4 vedle portálu na okraj, každý na jednu stranu, tak se vám spawne nový drak. Dračí hlava, když přidáte redstone páčku, tak se vám začne hejbat pusa. I když lítáte. Cestička prostě nádherná. Štít, když přidáte vlajku, tak můžete mít nový. Elit křídla, pak tady jsou různé barvy lodě a když se hejbete, tak to máte vidět pádla. Teď to by bylo za tohle video vše. Konečně jsem zjistil, že můžu mít mikrofon. Oh yeah. Mikrofon, tak čus. Ještě musím vypnout. Bye bye.